I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Jdem sem. Můžem. Tam je shop. Můžem, no, jestli to nepůjde kolik s náma. Zkusíme to. Myslím si, že tam bude hodně lidí, ale... Je tam jeden, viď? Druhý. Mě umlátil zmrt. No nic, to bylo rychlý, no. Je po nich, kamaráde, je po nich, oba dva jsem jim utinkal. Oba dva jsem jim umlátil. Musí být kluci nešťastní z toho, ty vole. No tady počkám, babyku, tady. Barva jsou mrtví, hele. Tak se na tom? No. Tak pohoď, kud teď nikdo není. A tady máš ještě zbraně a to. Bás, jestli chceš. Jdem na ty 104, 107. Na ten poslední. A jdu s tebou. Tam jsi sám. Nebo jsem ti v zádech, tak? Je to lepší. Chceš mi střelbu? Time.
Budeš si tu snipu? Musím. To je zrovna s tím blbým skoupem. Co tady? Pouštím UAV. From Czech Republic. Czech Republic. Jeden down. Po nich. Sorry guys. Patuj se, patuj se. Patuj, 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 patuj. To teď? To pík? Může být. Pokud si zbraní nějaký, hodím potom prachy ještě. Si masku máš? Jo. Kde máme shop nějaký, kde jsme tady? Ty vole, to je dálka. Tady zpátky jedině, my si můžem. Jasně stíneme. Ne. Tak sem, tak sem nebo sem, no. Sem. Jdem tam, pojď. Nebudem riskovat zpátky v zónu. Pojď sem, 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 pojď sem. Kde jsi to vzal? Radši, víš co. No jasně. Kde jsi vzal tolik peněz? V tom baráku jsou bílý bedny a tam se to válí všichni. Jo, v těch bejdech, jasně. Jdem, na shop. No to je docela daleko, ale zkusíme to. Je to nějaký UAV? Můžem koupit, já mám akorát precision. Náboje nechceš? Ne. Tak, koupíme teda to UAVčko. Precision máme. 4000. Dáme. Pouštím, jo. Koupím ještě jedno, klidně. Tady je týpek a tady jsou. Tady je víc týmů, tady je jeden tým, tady by se mohli... Hele, tady je týpek. Čekáme se na něj. Běžíš sem, jo? Směrem k nám. Děkuju to. Kde jsi to markoval, to ale nevidím. Těch 186 metrů, jo tady. Nebo ne, jo? Tím směrem. Co? Kde jsi markoval toho týpka?
co dobíhal. Tady je korunka ještě. Drop vypadat, no super. Někam dopryč. Ona nám půjde zóna za chvíličku, by se mohli jít taky. Ale to blízko docela. Klidu. Tady jste nebyl tým do druhého shopu. Jo, tady se střílej, tady jsou. A to kašli, tam je Marida. Kdybych měl strike, aspoň bych tam křápnul. Nemáš? Nemám, nemám. Tady to vypadá čistý zatím. Z té strany. Tak kam šli? To obíhali tam tudy, myslím, zleva. Přes ty duny. Že to obešli. Už by tady nám byli. To už je 5 minut minimálně. Tady jdem, no. Šel bych tady tudy takhle. Na zónu a počkáme si na něm v zóně. Já dokoupit ještě jenom věvíčko, kdyby náhodou. Nebo tady nahoru. Nemáš tam nikoho. Tam mám tu nikoho? Já se ptám, jestli tam nikoho máš. Jsi tam sám? Dobrý, jo? Jo, jo. Můžeš nějakou bounty nebo něco. Vestu to není úplně dobré, dobrý místo. Dejme. Co? Co to je u těch baráků, jak to zhru? Jdeme tady na tu věž, najdu vzadu. Tady někdo je, tak se střílí kámo. Ty věže? Jo, tady někdo je. Jdeme, jdeme, jdeme. Tady někdo bude. To nás ví. Tady je.
Kurva, jsem nechtěl. Smej dál, Davíku. Smej dál, dál, dál. Ten kopec nahoru až. Taky divný, ty vaní, kde nikdo. Jdem nahoru, pojď, hangdown si dáme. Dokud teď nikdo není. Tak máme jistotu, záda kousek. Máme to ne, kýpek. Tady někdo je. Já ho nevidím, ale. Ticho. Tady záda, záda mě dva. Ty pičo. Já jsem je slyšel pozdě. Panek je mnou. To je zbíječka, jo. Dva tam jsou, jo, u mě teda potom, ne, pozor. Mě šli záda. Aby ti neběželi záda, chlapci. Píči. Žádný zázrak teďka už. Ale já jsem ji slyšel, ale strašně pozdě, on byl u mě. Já jsem se jenom otočil, on už vyběhl ze skály. Spoza skály, tak, spoza. Ježiš, máme brokovnici. No tak to jo. Tak to bude rychlý, vole. Jeden mrtvý, já tu vůbec mě zabil z buchy. Je. Ono jdeme? Jo, jdu zpátky, paráda. To tady je lobdol, to je. To je risk, to je risk.
Ty vole, tak to mě... No tak to mě sundal pěkně na dálku. Tak jo, mějte se. Čau, čau. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000.